Hezký páteční večer, vítám vás u VIP zpráv. A hned na začátku to roztočíme pěkně divokou hudbou. Pavel Šporcl v Praze pokřtil desku cikánských melodií a přivedl si k tomu i celou svou krásnou rodinku. Syn Ivety Bartošové Artur Štajdl bude brzy strejda. Jeho nevlastní sestra Karolína totiž čeká miminko. Láďa Štajdl se tak stane už po třetí dědečkem. A co dalšího se stalo ve světě showbiznesu? Vltava v centru Prahy se proměnila v řeku přání. Lidé tu na vodu pouštěli speciální lampiony. Výtěžek z jejich prodeje půjde na pomoc dětem z dětských domovů. A podpořit tuto charitativní akci přišly i známé osobnosti. Taky milujete ty dny, kdy nemusíte vůbec nikam a můžete zůstat celý den v pyžamu? Nejste sami. A jestli chcete být i v pyžamu in, podívejte se, jaké modely a vzory teď frčí. Operní pěvkyně Andrea Kalivodová před necelým měsícem porodila své první dítě, syna Adriana. A už včera jsme ji potkali na večírku. Nešlo ovšem o žádnou bujarou párty, ale o charitativní večer pro nadaci podporující děti z dětských domovů. Karolína Kamberská pokřtila svou první kuchařku. Karolínu dobře znáte z našeho pořadu, který můžete vídat na Primě každou sobotu. Nová kuchařka je plná receptů od našich babiček, kterou Karolína přetváří do naší doby. Orlando Bloom je v Praze. Americký herec, kterého všichni známe z filmů Piráti z Karibiku nebo Pán prstenů, u nás točí akční film Unlocked a je tu přísně střeženou osobou. A po Orlandu Bloomovi vás zvu na setkání s dalšími hollywoodskými hvězdami. Už za chvilku Paul Walker a Vin Diesel v akční podívané Rychle a zběsile. Dobře se bavte.